Íránu jsou v současnosti občané nepřetržitě sledováni. Ti, kteří se nepřizpůsobí, jsou často pronásledováni. Dokonce i děti, které sní o tom, že jednoho dne budou pro společnost dělat něco prospěšného. Těm, jejichž myšlení a přesvědčení se liší, je právo na vyšší vzdělání odepřeno. Jejich sny a budoucnost se zhroutí. Jestli si myslíte, že přístup ke vzdělání je základním lidským právem, dejte svůj hlas těm, kteří v Íránu o svůj hlas přišli. Napiš své vládě. Pojďme se společně ozvat a zajistíme jim budoucnost.